a páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Pane Bodvárko, jinak choďte běžně tím vaším chodem. Jsem se trošku zdržel, omlouvám se. No, jste to nemohl stihnout. Dobrý večer, dámy a pánové. No, chci vám říct, že samozřejmě všichni nadáváme na ty karantény a omezení, ale já jsem objevil řadu velmi zajímavých pozitivních prvků na sobě, který bych asi bez té karantény nikdy nezjistil. Za prvé jsem zjistil, že je fantastická věc si po snídani na chvilku ještě lehnout. Dát si takových 10-15 minut na to, aby se ta snídaně usadila jako a tak dále. A pak jsem celý dopoledne velmi svěží. Za objev sezóny považuji spánek kolem 4. hodiny odpoledne. To mě nikdy nenapadlo, jak to může být důležitý odpočinutí, že si člověk třeba půl hodinky ještě schrupne před tím večerem. A co je nejzajímavější, že mě to nijak nenarušuje ten kvalitní noční spánek. Já spím po snídani, krátce takhle předvečer a pak v noci spím velmi klidně. A tím, že spím hodně, tak jsem dostal i chuť k jídlu, což se pozitivně odráží potom na mým celkovém rozpoložení. Že jsem velmi optimisticky naladěný, možná je to taky tím, že celkem se celý den věnuji jenom sám sobě. A jediný, co jsem vyhodil, je váha, co jsme měli v koupelně. Nepotřebuju žádný instrumenty, které mě deprimujou. Jasně, tak jsem zlikvidoval veškeré zpravodajství mezinárodní i naše národní. Ze zpráv mě zajímá už jenom počasí. A to zatím funguje výborně.